tomadou, že byla dovolené a že budeme morat zamorávat hnůj tam na Svitavský. No ne, ne na Svitavský, ale jak je hrát. Tak to bude, za našima tam máme 85 hektarů, jsou to nejdelší kusy, tam bude kusy na řepka tady. Já jsem udělal ty plac, udělal montážky a jo, tahal jsem ten, tak to desný metrů. No, drahci, to mi drahci říkal, no. Tady se zove po té jeterině a tam si tam 150 hektarů. Tady tady čoptáme. Tak není čas. A vy s tím jak jezdíte? Ne, se na ně. No, oni jsou tím jezdět. Ten mladej, co jezdí 240 s tím Steyrem, mě říkal, že to po vás vůbec nešlo rozbit. Jak to je, že jste s ním někde jezdil, s těma válcema, a pak, že to vůbec nešlo tím kompaktorem rozdělat, nebo něco? No, to je